jste se rozhodli za teplárny, že se chcete zúčastnit tohoto semináře? Co přinášíte pro tento seminář a pro posluchače? My jsme chtěli využít zejména toho, že drtivá většina účastníků tohoto semináře jsou našimi odběrateli. My dodáváme teplo, jsme s nimi každodenně ve styku. Řešíme s nimi jak dodávky, tak s nimi řešíme technologické záležitosti, neustále fakturace, protože to jsou osoby, konkrétně zde zejména předsedové těch SVJček, který mají s touhletou prací největší problémy a největší starosti, protože zase oni ručí za to, že všichni ti lidé v těch objektech nebo v těch správcovských firmách budou v pohodě. To znamená, že jsou tady lidé, kteří mají na starosti stránku tepla pro desítky, stovky domácností. Proto my jsme využili toho se tady prezentovat, nabídnout jim zase další služby a zase vědět i tu zpětnou vazbu toho, co děláme špatně, protože my se nebráníme tomu, že ta doba v energetice se neustále mění a my jako velká městská firma s 85-letou tradicí se chceme těmto trendům přizpůsobovat. V čem vidíte obecně činnost tohoto semináře? Proč by měl posluchač přijet? Lidé, kteří tady sedí a jsou posluchači tohoto semináře, tak řeší zejména neustále legislativní změny. My se těmto změnám věnujeme a neustále nabízíme jim podporu, nabízíme jim služby. Teplárny Brno od roku 2009 představují prakticky celé město spáry na horkou vodu. Čili toto je ožehavé téma jak po té stránce vydatelské, tak i po té stránce uživatelské toho města samotného, zejména dopravy, omezení, uzavírek. No, toto i vyplývá z toho, kolik je na toto téma dotazů samotných. Tak, proč jste se rozhodl zúčastnit semináře? Jaký je váš přínos? No, rozhodl jsem se zúčastnit semináře především proto, že máme pocit, že ta legislativa pro zúčtování nákladů na teplo a vodu je dosti komplikovaná. Řada lidí v tom tápe a chápeme to jako v podstatě osvětovou činnost vůči našim klientům, ať už jsou to klienti přímo naši nebo klienti našich členů asociace. Takže to je ten hlavní důvod. Proč by měl posluchač přijít? Posluchač by měl přijít především proto, že naši hlavní klienti jsou statutární zástupci SVJček nebo malých bytových družstev. A oni si často ani neuvědomují, že tím, že na sebe vzali tu funkci v tom výboru nebo v tom představenstvu, tak na sebe berou poměrně velké množství rizika, o kterém třeba ani netuší. A my chceme, aby si uvědomili svou zodpovědnost, aby si uvědomili, že odpovídají za věci, kterých nejsou profesionálové. A chceme jim ukázat, že v řadě případů by se na profesionály měli obrátit, přinejmenším s nima teda konzultovat některé otázky tak, aby do budoucna se vystříhali komplikacím vůči vlastní osobě a řekněme i nepříjemným konsekvencím z té zodpovědnosti statutárního orgánu. Společnosti SAKO vystoupit na semináři, jaký máte přínos? No tak já si myslím, že společnost SAKO je sesterskou společností Tepláren Brno. A když si vezmeme globálně, tak energetické využívání v Evropě představuje asi 1% tepla spotřebovaného v celé Evropské unii. Ale v místě, kde takovéto zařízení stojí, tak to představuje podle toho, jaké jsou spotřeby v městě Brně, ale ten přínos tepla ze společnosti SAKO představuje 26-33%. To znamená, že obyvatelé města Brna v 96 tisících bytech, které jsou otápěny z centrálního nebo napojeny na centrální vytápění, tak se z těch minimálně 26-33% ohřejí teplem z odpadu a ještě 15 tisícům domácností celoročně dodáme elektrickou energii. Proč by měl takový posluchač poslechnout si vás nebo celý ten seminář? No, já si myslím, že celospolečensky se na palovny nebo na zařízení pro energetické využívání odpadů nedívá dobře
a mým cílem je posluchačům ukázat, že bývalé evropské 15 tyto zařízení jsou nezastupitelným článkem v systému nakládání s odpady a já bych jim to chtěla přiblížit, aby nás viděli v kontextu Evropy. Jste se rozhodli zúčastnit tohoto semináře? Jaké téma přinášíte? Tak to přicházíme na synchromovanosti o problematice škůdců v výdomech, to znamená jedná se o realizaci dezinfekce dezinsekcí. A domníváme se, že představení tady téhle problematiky širšímu spektru lidí a vůbec o světě jako takové pomůže jednak našemu oboru a jednak v konečném důsledku, což je asi to nejdůležitější, tak potenciálním zákazníkům, respektive těm, kteří problém mají a aktuálně ho potřebují řešit. Aby jsme rozšířili spektrum posluchačů a tu informovanost v rámci našeho výboru. Proč by měl přijít posluchač, jestli vás poslechnout? Doufám, že pro ní máme cené informace. Já vždycky říkám to, že spoustu těch problémů je někde v podvědomí, to znamená, ti účastníci patřičně o tom problému budou vědět, o té problematice budou vědět, ale ne třeba tak dohloubky. To znamená, nezabývají se do té doby, dokud vlastně je někdo netrkne a nedá jim tu indicí, ten impuls, že by s tím něco měli dělat. Zejména teda v oblasti té deratizace, dezinsekce a dezinfekce je to problém ochrany veřejného zdraví. To znamená, opravdu řešíme problematiku, která může v konečném důsledku zapříčinit nějaké nemoci, šíření epidemie a tak dále. Takže nebrat to na lehkou váhu a je to záležitost, kterou by se určitě zabývat měli a neřešit své pomoci. Proč organizuje pro náš dům tento seminář? Pro náš dům organizuje velké množství seminářů a dá se říct, že mají jedno společné. Vysvětlit lidem, že se musí o své domy starat a že dům není pouze byt. Zásadní problém, který řešíme, dá se říct, celých 15 let, co to se to provádí. Už by měl tedy posluchač přijít zrovna na tento seminář? Určitě na každém semináři, který organizujeme my, se dozví informace od A do Z. Čili všechny problémy, které se nacházejí. A je to tak obrovský záběr, že se to nedá vměstnat do jednoho semináře. Proto jenom to dělat několik různých typů seminářů, kdy se věnujeme nějaké konkrétní problematice. Dnes je to například problematika zdroje tepla, vytápění tepla našich domovů, proto ve spolupráci s topárnou mrou.